Nepříznivé výsledky ale vykazují i některá další odvětví. Průmysl tak stále nemůže nabrat tempo. Podle této firmy zatím stojí náročné evropské prostředí, regulace, ale třeba i vyšší náklady. To vše způsobuje, že tuzemský průmysl ztrácí konkurenceschopnost. Podnik vyváží nádrže, tlakové nádoby nebo zásobníky do různých států světa. Toto je zrovna příklad skříně Francisovy turbíny pro velkou vodní elektrárnu. Máme zakázky, na druhé straně vyhlížíme do budoucna poněkud se znepokojením. Sledujeme významný odklon od zakázek, které jsou vůbec zadávány evropským firmám. Podle společnosti je nutné reagovat na měnící se podmínky v průmyslu, dané třeba dekarbonizací. I proto začíná produkovat jiné výrobky než dříve. Třeba nádrže na biopaliva nebo tento pro podnik úplně nový produkt. Toto je vyrovnávací nádrž na zelený vodík. Je jedním z výrobků, které směřujeme právě do té oblasti obnovitelných zdrojů. Firma ji konstruovala zhruba 8 měsíců. To je asi taková doba, během které by podle analytiků mohlo dojít k výraznějšímu oživení celé ekonomiky. Monika Bezuchová a Tereza Glajchová, Česká televize.